Já jsem ještě neuhrál ani jeden bod. To bude ten stín. Tak Petro, prosím tě, máme tady krásný čas. Ještě ke všemu tady prostě, což je neuvěřitelný. Před 34 lety jsme kvůli tomu zvonili klíčema, aby jsme si takhle mohli v hospodě zahrát v klidu karambol. To je jediný karambol, který je vlastně, jak by se to řeklo, že jako nemá ten ničivý charakter. Ty jsi vydala knížku. Kvůli tomu tady jsme se sešli. A teď mi řekni, jo, je to vlastně záznam mojí přednášky o stínu. Je to ten archetyp stínu. A teď mi řekni, co tě k tomu vedlo. No, stalo se to, že jsem to poslouchala. A byla tam nějaká pasáž, kdy jsem si říkala, hele, tohle si zapíšu. To prostě si musím zapsat, tu formulaci a to. Člověk to ví, ale hodí se ty slova, který sám nenachází. No a takhle jsem psala a najednou jsem zjistila, že mám popsanou A4 a že vlastně to furt zastavuju a píšu dál a říkám si, to by možná nebylo vůbec špatný přepsat celý. Mm-hmm. Pro sebe původně. Jenom, že při nějakým mým fungování je pro mě lepší, když mám jak slovo, tak mám psanou formu, abych mohla obojí a dělat si poznámky, počkrtnout si něco a tak. Mm-hmm. Tak jsem se do toho pustila a teprve vlastně, až jsem to začala dělat a zjistila jsem, jaká je to fuška, přepsat mluvený slovo, tak mě napadlo, že by to mohlo být dobrý i pro někoho jinýho. No. Že to má někdo třeba jako já a taky má radši, když má víc možností. Hezky. Ty jo. Doufám, že to máme na kameře. To byl perfektní šťouh. Takže tím to vzniklo, že jo. Původně pro sebe, pár vět, pak najednou jsem to zapisovala. A pak jsem si říkala, že možná někdo potřebuje k mluvenému slovu taky text a bude to pro něj příjemnější si v tom i listovat. Rozumím. A nějak si tam dělat třeba poznámky nebo něco. Tak proto to takhle nakonec vzniklo a vyšlo to. No, mně je teda, musím říct, hodně sympatický, že ta knížka je malá. To byl záměr, no. Normálně se vyjede do kapsy prostě. Je to akorát kapesní. Úplně v pohodě, jo. Mám nabito. Kapesní verze, no. Navíc jako já mám rozepsané nějaké svoje knížky, které chci asi potom vydat taky v tomhle formátu. Že to můžou trhat ty lidi, když by to rozčílilo, můžou to vytrhnout. Rozčílí vás stránka, roztrhnete, zahodíte. Můžou s tím na podpal ty stránky použít, když je to rozčílí, jo. Můžou si s tím na záchod, jak kdysi, když už jsme mluvili o tom zvonění, ano, že jo. Ano. Lepší papír než noviny, si myslím. Je v tom. Takže prostě dá se to použít, má to multifunkční. Je to úplně multifunkční. Je to multifunkční. A i jako vějíř. Jako jsem to používala, takže je to tak, no. No a teď mi ještě řekni, proč myslíš, že to téma toho stínu je vůbec nějak aktuální? Třeba v současné době, anebo jako vždycky? Vždycky, podle mě. Rozhodně vždycky, protože... Jsem na tom. Jo. Protože je všudy přítomný a myslím si, že s ním máme všichni co dělat. A konečně. A bez komunikace s ním se moc dobře nežije. Jako dá se to, ale je to plný hádek a plný nějakých... Ano. Takže vždycky, a tohle je vlastně, já to tam mám uvedený v té knížce, že to je rok 2019. To znamená, že to je... Natáčený to bylo 2019. 2019, takže 4 roky starý. A do toho vlastně 2020 přišla tato... Covidová. Covidová teror a... Za mě naprostý jako neslýchaný bezpráví, který si jako nedovolili opravdu ani ty komunisti vyhlásit stanný právo. Ty tam právě říkáš v té jedné pasáži, že v okamžiku, kdy člověk s tím stínem začne komunikovat, přestane ho potlačovat, snahy se ho zbavit, nějak prostě něco, tak roste s ním. A to si myslím, že je pravda. Ano, že ten stín zpočátku je třeba hodně brutální jo. A časem je spíš takovej jako teď už skoro to... do toho lidského světa.
Teď už je to jako, že mě tam napadají některé ty věci, kdy si říkám zase, jako fakt, opravdu, ano, a už se jenom pobavím. A už to jako vidíš, že jo? Vidíš, no tak to už vidím dlouho, ale že fakt se jenom pobavím a je to velmi jemná forma oproti tomu, jak brutální já jsem bývala. No, že často to člověk vidí, řekněme, podle toho, co ten stín jako provedl. Jo, zpětně se jako otočím, říkám si, bože můj, co jsi mě to, jako proč vlastně, že jo, když jsem nemusel se takhle vůbec chovat. No. Ale když to uvidíš dřív a vlastně můžeš modifikovat to chování, tak ten stín tě už jako vlastně nemá na tebou tu moc, že jo, no, naopak neovládá. Vlastně, naopak. A je to vlastně přítel. Ano, jo, ano. Stal se z něj opravdu dobrý přítel. Protože je také dobrý, nebo moje zkušenost je taková, u všech těch, veškerý té duševní práce, duchovní, neusínat na vavřínech. A spousta lidí, včetně mě, zapomíná na to, kde byli. Oni se někam posunou a teď mají najednou pocit, nevím, jak se to děje, hodně to mají ty guru, taky, že vlastně tam byli vždycky. Že nikdy jako nebyli někde. Úplně to zapomenou, oni to nedělají jako na schvál. Hmm. A ten stín je fakt přítel, protože on mi to připomíná. On to připomíná. Jo, jo. A musím neustále mít obezřetnou péči, protože jakmile fakt polevím, řeknu si, mám hotovo, dobrý, jo, ne, se přihlásí. Ale já si totiž víš, co si myslím, že to je přesně ta myšlenka, kterou ti právě vnukne ten stín. Co? To, že máš hotovo. No jasně. Což je dobrý, jo. On je, já vždycky říkám, je to výborný kamarád, u kterého je vždycky dobrý být jako v lehkém střehu. Určitě. Ale je to fakt přítel, protože on mě právě varuje, teď už jak to máme spolu, je to kámoš, to je opravdu jako přítel. A myslím si, že i děsí lidi, nebo tam další věc, co tam zazní, že mají lidi problém přiznat si pravdu vlastně, že jo. A to je ono. Protože za mě, co já si myslím, k čemu jsem dospěla, je, že spousta těch věcí s tím stínem je právě v nás vyvolávaná od dětství jako něco negativního, jako že schořím v pekle, že to k nám nepatří, jo, že nesmím mít vztek, nesmím tohle, nesmím, prostě je to špatně, jo. Bude nějaký výprask, prostě, jo, a pak ten člověk, on by normálně s tím ani problém neměl, jo, si to připustit, ale tím, co má v sobě takhle zakořeněný, tak se to v něm zedme a nedokáže. Nedokáže. On se vlastně učí ten s tím potlačit. No. Je to tak. A ještě je výborný, že rozhořený člověk tě trestá, že jo? Jo, oni se to snaží potlačit. I ten vztek. Já jsem měla, že jo, bipolární poruchu údajně a nějaký takovýhle věci, výkyvy nála. A celý život jsem se snažila toho zbavit. Jako potlačit. Ano. A já jsem ve 43 ve sprše. Takový úplně záblesk, jako jak já vždycky děkuju té vodě. Jsem říkala, hele, ale hněv je v pořádku. Jako Ježišmarja, teď ten ke mně patří. Ty ho jenom nesmíš vrhat na ty ostatní, že jo? To je vtip, v tom je ten vtip, ne se ho zbavit, jako. Ten je dobrý, ten mě prostě pomáhá se uvolnit, nějakým způsobem vybít, jenom ne na někom, že jo? A to jsou takový, jako, přijde mi, že ta přednáška je opravdu hutná, a že tam toho je, na to, jak je to malá knížečka a je to tenký, takže to tam je opravdu dobře řečený a že by to mohlo lidem pomoct, no. V něčem. Takže, přátelé, vy, kteří nemáte stín, knihu nekupujte, nezajímejte se o ní, není pro vás. Vy, kteří už máte pocit, že občas ty chyby děláte, tak si tu knihu pořiďte. Noste ji v kapse a občas se do ní můžete i kouknout. Já ti musím poděkovat, protože já jsem velmi rád. Muselo tě to stát hodně práce, je na tom vidět jako odvedená jako hodně času, hodně péče. A toho si vážím velmi. No já si zase vážím toho, že někdo konečně formuluje věci, které vím od jak živa a nachází proto jako nějaký aspoň přibližný slova. Jo. Protože když jsem tě objevila těch 5 let zpátky, tak to opravdu bylo úplně jako to je chleba, ježišmarja, konečně. Konečně někdo říká něco, co já vím a s kým, jako nemám si s kým o tom popovídat jo, ve svém okolí. Takže já děkuju moc, že děláš ty přednášky a že jsem se toho mohla, že mi umožníš to vydat, no, protože to bylo... Byla to dřina, ale byla to radost. No, tak je to, hele, je to fajn, protože tímhle tím už vlastně to může vstoupit do toho prostoru a já myslím, že když existuje kniha, takže vlastně ona už ten kontext tou věčností si najde sama. Pokud to je i vůle velkého ducha. Já v to věřím.
Protože přece jenom laptop může někdo jednou zavřít a budeme bez internetu, ale tohle má nějakou trvalejší. Přežilo to mnoho staletí. Právě. Mnoho změn, i když mnoho to pálili, revolucí. Tak to stejně přežilo. Jo, ano, ano. Tak jo. Tak jo. Takže děkujeme a pokud díky. Budete chtít, knize se věnujte. Informace zřejmě potom tam budou dodaný na obrazovku, že jo? Určitě. Tak jo, tak jo. A už nás nechte prosím vás hrát. Přesně. Mějte se. A nebojte se toho stínu. Není tak děsivý. Míří do St. Louis. A vláček volá hů. Míří přímo do St. Louis.